Na konci druhé světové války zemřeli při leteckých útocích. 11 členů posádky je vycvičených, aby dokázali fungovat jako jeden muž. Na japonská města. Důvěrně známý bílý vrcholek Fujiyami vyznačuje směr k cíli. 10 tisíce lidí. Do konce války stačily posádky těchto strojů zničit více než 60 japonských měst. Poslední bomba. V pondělí ve 20 hodin na CS History.